Fakultní základní škola Mezi školami v Praze 13 má nové prostory. Ze starých šaten tady vznikly dvě nové třídy dohromady pro 40 předškoláků. Jsou to dvě plně vybavené třídy s kompletním zázemím pro malé děti, to znamená od přípravny pokrmů až po samozřejmě sociální zařízení ve jejich velikosti. Impulzem pro zřízení tříd pro školku v budově základní školy byla stejně jako v jiných koutech Prahy i celého Česka nedostatečná kapacita pro předškolní děti, a nejen pro ně. My jsme se v minulém roce potýkali jako všechny městské části a všechna města v České republice s přílivem žáků, zejména vlivem války na Ukrajině a příchodu nových předškolních i školních dětí. Zde na Praze 13 jsme museli absorbovat do našich školských zařízení zhruba 500 žáků, jak předškolních, tak školních. Tady byly původně samostatný vchod se šatnami a v okamžiku, kdy se zvyšovala jakoby bezpečnost ve školách a byl požadavek vlastně, aby do škol byl pouze jeden vchod, který se dá dobře monitorovat, tak vlastně jsme jeden vchod do školy úplně zrušili a tudíž i ty šatny byly nevyužívané a proto se takto využila. Práce jsme začali na podzim a bylo to díky teda dotaci z magistrátu hlavního města Prahy a částečně i jako jde do krytí z peněz městské části, zejména na vybavení, a ještě navíc jsme financovali dětské hřiště. Celkové práce na vybudování dvou tříd pro 40 předškolních dětí, vybavení místnosti i výstavba hřiště přišlo magistrát i radnici Prahy 13 na zhruba 10,4 milionů korun. Kristýna Svobodová, Televize Praha.